Ahoj, kdo mě sledujete, tak víte, že se zajímám taky hodně o ojetý elektromobily, aby jsme jich sem dostali do České republiky co nejvíc. Jedno vám tady dneska zase vyberu, je to ve velikosti Golfa, takže můžete typovat, který to bude. ID3 nám prostě nepřišla hezká, musí tam být ta cena hodně dole a máme tady s velkou baterií Cupra Born. Za mě krásný auto, je to zánovní, protože je to skoro 12. měsíc 2023 a na je to má jenom 12 400 km, tak se na ní mrknem. Dneska to nebude úplně klasický pojetí, jak děláme s Jirkou, ale ukážem vám auto ze spoda na dílně, ale vypověděl nám jeden mikrofon, takže to bude takový trošku praní se v postprodukci. Musel jsem tahat můj zvuk od Jirky, takže za to se omlouvám, bude tam mý nahrávek s Jirkou. Pěkně jsme to připravili na místě, řekli jsme, co si myslíme o autě a nemám to tam, ale je to takový EV bazar, je to prostě ukázka toho, co máme a můžete si to ode mě koupit. Tady na tom autě je nanešená keramika Uzucha v Kutné Hoře, tak jak jezdí teď hodně Tesly elektrický auta, to, co dávám na svoje auta, tak je tam prostě keramika, aby ten lak byl krásně zatáhlej, nebyl prostě vomičkovaný nebo něco podobného. On nebyl ani předtím, ale chtěl jsem, aby to auto prostě vypadalo krásně. Jak vidíte tu velikost, není to malý auto, jsme vedle Tesly 3 a je to de facto stejný auto, mně to přijde takový hatchback na půl SUVčko, prostě je to taky jako větší, zvětšený. Není to určitě nějaký malý městský autíčko, takže i na cestování jako větší auto taky v pohodě. Je to prostě takový nafouk nový Golf. Když se podíváme na úložný prostor, už to budete znát i z minulého videa, tak je takový hranatý, je tady dost místa, protože jsme už ukazovali jedno auto, ale bylo o něco víc najetý. Máte tady takhle dvojitý dno, můžete si ho dát potom vejš, já ho mám níž, abych tam měl víc prostoru, dá se to dát prostě dorovna. Můžete tady otevřít a máte tady prostor na lyže, můžete vozit dlouhý předměty, takže v tomhle tom auto určitě uspokojí. Jako druhý auto do rodiny si myslím, že to je až na standard a super a někomu bude stačit jako první. Vejdou se tam v pohodě 4 lidi, velký, já to mám teda daný hodně vzadu, protože tak jezdím, ale myslím si, že si sem stejně vlezu, jo, úplně v pohodě si sem vlezu sám za sebe, když jezdím takhle víc vzadu, než bych musel, takže super. Máme tady přípoje na USBčka, taková klasika, je tady takový šedej, pak jsme se dohadovali s Jirkou, jestli šedej nebo černý strop, antracit, tmavý, no možná do černa, ale mně to přijde šedý. O tom budeme mluvit asi nejvíc ve videu, bohužel, ale sedačky jsou takhle krásně prolisovaný, tvarovaný, vypadá to prostě docela hodnotně a máme tady to ambientní osvětlení a tak. Mně se ten design prostě líbí mnohem víc, jak u toho Volkswagenu. Je tady krásný volant, je to dělaný v takovým jakoby napodobeněně karbonu, vypadá to všechno sportovně, všechno měkký, tady je Alcantara, moc příjemný materiál, který já mám prostě do aut rád a používá ho taky Tesla postupně. Lidi říkají něco na materiály, ale u Tesly to bývá skvělý. Tady do těch materiálů se prokopírovalo, že nejsou taky ty leštěný plasty. Já jsem za to moc rád, protože měli jsme kupovat ID5 pročkovou verzi. Já to prostě nepřekousnu, já to auto nemůžu kupovat, protože mi to přijde strašně nekvalitní tím interiérem. Tohle to je v podobném rázu tvarově, ale přijdou mi ty materiály prostě na tohle lepší. Někdo si pohrál, je to všechno měkký, takový prošívání, je lepší ten display, je ten infotainment takový rychlejší, možná jako teď u novej Škodovek a u Volkswagenu. Můžete si to tady takhle zavírat, je to všechno, prostě šáhnete, není to ten leštěný plast, je to měkký a je to takový sametový, příjemný, to se mi na autech líbí, ne, že jsem prostě narvou i u auta za 3,5, za 4 miliony, prostě leštěný plast, na který já šáhnu s klíčema, nebo s něčím, prostě si neuvědomíte, něco tam položíte si na chvíli, hotovo, máte to odřený. Tady si myslím, že to tolik nehrozí, vypadá to krásně, to jako nový to auto. Je tady potom teda odkládání, tady na mobil si dáváte mezi, jsou tam na flašky uchyty, takže tak, jak jste zvyklí. Je to takový normální čudlíkový, takže když chcete něco seřizovat, zrcátka, další věci, světla, tak tady zůstalo taky to klasický ovládání. Mám teďko nabito na 49% a je tam 236 dojezdu. Já jsem jezdil rychleji, ale měli jsme i úsporněji město. Dá se prostě k těm 500 nebo přes 500 i pohybovat, tady po okolí určitě. A je tady ta velká baterie, takže
to si myslím, že je veliká výhoda, protože tady z těch 170 kW motor a velká baterie. Ty IDčka většinou mají malou a když si srovnáme, tak prostě IDčka od roku 2023, neberu ani, že my jsme asi 12. nebo 11. měsíc na konci, tak když to porovnám, tak vás vyjde víc IDčko a tohle proti IDčku si myslím, že to prostě smysl má. Proto jsem ho koupil, já vám tohle auto nabízím za nákupku, bohužel to prostě netáhne tak jako některý Tesla. Já sám mám vyzkoušený, že prostě budem brát jenom některý typy těch Tesel, protože po něčem se jde, po něčem ne. My ty auta chceme rychle udělat jich co nejvíc, aby jsme vám co nejvíc aut prodali. Takže pokud někdo uvažujete o IDčku nebo Cupře, tak určitě přijďte se podívat na tohle auto, protože v té bílé vypadá nádherně a nemám tady prostě vady, je to nový. Jediná vada, co jsem na tom autě našel, že ze spoda nikde nic. Někdo, když zajížděl, tak tady má prasklinka na tady té liště, kterou jsem ochotný vám, když ta potom koupíte, tady prostě vepředu. Já jsem si to ani nevšiml, když jsme to kupovali, tak jsme o tom nevěděli, nebo jestli při převozu, nevím, někdo tam prostě zlomil na téhle liště takhle přede, ale nejde to nějak vidět. Myslím si, že si toho člověk nemusí úplně všímat, že to auto je jinak nádherný. Kola máme netknutý, prostě vypadá to perfektně. Já tady furt jenom stojím, tak nejsou voježděný brzdy, tak jak ukazujeme potom s Jirkou na dílně, ale brzdí to úplně výborně. To auto na to, že má vzadu bubny, není to prostě potřeba u tohohle auta. Není to auto na okruh, dokážete s tím jet bokem kruháč, dokážete si s tím zablbnout. Jsou tam celoročky, takže neřešíte, furt jezdíte. Je tam krásný vzorek, to jsou prostě nový gumy, takže budete jezdit dál, ani to nepřezouváte v zimě. Já sám, když jezdím hodně sportovně, mám rád prostě kvalitní letní pneumatiky a zimní, ale zase mám rád ten zážitek z toho auta a tady ta hrana se najde docela brzo, můžete si to poslat nějak, dávám pozor, je to prostě v pohodě, nemyslím si, že třeba na brznou dráhu a tak to bude problém, ale samozřejmě můžete tam dávat potom letní zimní kola. Tady to je takový, když nechcete řešit, hodně lidí to dělají u Tesel a čím těžší auto, čím rychlejší, tak by se už rozmýšlel, jestli celoročky používat nebo ne, to už je potom na každém. Interiér teda vypadá výborně, jak už jsem říkal, to se fakt povedlo, protože z těch koncernů je to prostě nejhezčí. Můžou říkat, co chtějí, vypadá to líp jak Volkswagen, možná Audi, nebo Škodovka. Škodovku hodně tady lidi bránějí, ale třeba ten volant je hodně dobře udělaný. Není to tak rozvrzaný, prostě nenajdu tady věci, které u Škodovky prostě vržou. Sedadla jsou krásný, sportovní, je tady ten průduch dozadu, jsou tvarovaný, takže super. Tady máte, že Cupra Born, že to vytáhli z moře plasty, tak jako sportovní, že to bude značka o sportovnosti, je to značka o tom, že jsme super eco bio. Nehulíme ve městě, máme auto vyrobený z takhle z recyklovaných věcí. Jsou tam sportovní pedály, takže ty podle mě vypadají perfektně, mají docela vysokou tu gumu, to se jen tak neobrousí a vůbec nekloužou, jsou jinak pokovený, takže zase to vypadá sportovně. Nevím, co bych vám ještě řekl, chce to vyzkoušet auto. Máte tady to přepínání režimu, je to pak prostě rychlejší, že to jde víc za pedálem. Ten výkon je takový pozvolnější, ale úplně dostačující. Z těch koncernů prostě to je jedno z aut, který je úplně nejlíp z nich. Není to takový kopanec jako u performancky Tesly, to je prostě jasný, ale zase jsme v jiný cenovce a máme zahnovní auto. Infotainment je rychlej, nemůžu říkat, že já se plynuli proti Tesle, že jsme jakoby tam dál, ale proti koncernu, v ostatním značkám, co prostě jste zvyklí ze spalováků, tak máte auto, který jezdí plynule, neřešíte, že vám někde chcípne a tak, je to úplně super do města i mimo, ale prostě ten infotainment se dá ovládat, šoupáte všechno rychle, není tam nějaký delší čekání, když tam nemluvím o hlasovým, ale to přemýšlí i v Tesle, nevím, co všechno tady chcete ovládat, ale já to jakoby u aut za stolik nepoužívám. Jde mi o tu jízdu, jde mi o to ovládání, což se dělá tady nahoře, vlastně na té brzdu, nám dopředu, dozadu, všechno funguje rychle, na této boku máte takhle parkovačku. Tady máte, že jo, kamera, klasika, máte tady čidla, takže byste do ničeho neměli nabourat, což my už u některých Tesel zase nemáme, máme tam takový trošku krok zpět. Když byste chtěli jakýkoliv informace, napište mi prostě ohledně auta, zavolejte, máme už na to inzerát, říkám, my na to nic bohužel nevyděláme, takže doufám, že budete někdo rádi a oceníte zánovní auto. Dává to smysl v tom, že prostě máte mnohem delší záruky, máte 12 najeto, mělo by být do 100 000 km, prostě plná záruka a pětiletá, takže teď ještě přes 4 roky prostě plná záruka výrobce, pak je ještě na baterii do 8 let a 160 000 km. V tomhle to je obrovský benefit, že máte prostě auto, jak kdybyste kupovali nový, máte ještě delší záruku než u Tesly na nový, že jo? Takže za mě na tohle prostě super.
Mě právě co nejvíc rozčiluje u aut a neunesu u některých značek, tak furt nějaký pípání, upozorňování, něco musím vypínat. Tady to mám nastavený a to auto mě prostě neotravuje. A hlavně do něj přijdu, dám teda brzdu a rozjedu se, tak teď dám brzdu, dám tam Dčko a už prostě jedu. Tohle mě u aut nejvíc baví, když prostě takhle funguju narychlo, zastavím, nedám ani pryč to Dčko, hodí se tam parkovačka. To auto prostě pochopí, že já chci jít pryč a že nemá tady přejet babičku ve městě. Některé auta to už nechápu, sice na vás ječej, ale že vystoupíte, tak vám to předplatný, když to někoho potom přejede, vám to nabourá do zdi. Takže to auto prostě už přemýšlí v něčem podobně, jako to máme my u auta, jak jsem zvyklý. Hodně zásadní je, že můžete auto nastavit podle sebe na nabíjení. Není to tak, že se napojilo na 100% nabíjelo. Máte tady prostě nabíje do 80%, to je úplně stejný zase jako u těch Tesel. Dáte si prostě do kolika chcete nabíjet procent, abyste si neničili baterii a abyste měli dojezd taky, jaký potřebujete. Potom tady je hodně zajímavá funkce a hodně zajímavá výhoda, která by mohla být u velkobateriový Cupry, protože pokud vím, tak malá to nemá a nemají to ty IDčka, nebo až pak ty nový, to zase budou zpřístupňovat. Cupra byla první, která u velké baterky zpřístupnila vehicle to home, vehicle to grid, máte tady oboustranný nabíjení. Můžete vzít, máte zbývající množství, můžete vzít až 10 MW, 10 000 kWh, můžete dát do domu nebo vysát prostě takhle zpátky, takže může to být velká záložní baterka k vaší fotovoltaice, třeba když budete na to mít wallbox, anebo jednotku to zase měniče, tak aby to fungovalo. To vám potom řekne technik k tomu. Je to zbývající doba provozu, že 4000 hodin a 10 MW tam můžete vysat. Já jsem tohle auto nechtěl ani natáčet na dílně, ale si jste vám to odpustili. Mám tady Jirku, ono je to jako nový, aspoň doufám, že mi to potvrdí. Čau, já právě jdeme se na to podívat, ale tohle to všechno sundaný a všechno, já to tam budu strkat prosím vás pro vás, abyste viděli, že je to tam strčený, no. Já nevím, protože díky je to vlastně nový. To není co ukazovat. Jediný co, jdeme se na to podívat už teda. Tak podívejte se, tady je to strašně strašný. Tady je to vorezlí, jak to na vás čeká a jak teď pršelo. Tak to vorezlí kotouče, jo. To samozřejmě nemá vliv. Nemá vliv na nic. No, to jsou ty typické rekuperace, že? Takže se ani nestihlo, když to máš sem docela 5, 6, 7 kilometrů? No, jenom z kopce, ono to brzdí docela tu rekuperaci. No, takže vlastně se ani nezabrzdilo. Destičky jsou úplně nový, tam prostě... Tady je všechno nový. Ne, tady nic, prostě je všechno nový. Zevnitř ten kotouč je krásně ještě jako železný. Víš, ta barva, jakože, jak to bylo nastříknutý, tak je to stříbrný všechno, to ani není zaprášený, nic. No tak jak by to mohlo být zaprášený, když ani ty destičky nejsou prostě použitý. Tady prosím vás je naprosto všechno nový. Jestli chcete, já vám tam teda něco zračím, jo. Ale... A ty to můžeš i umýt, tady koukám, tady pošudám. Umýjeme res, poslidníme. My jsme jediný, který umíme umýt res v přímým přenose. A všechno bude nové. Takže tak. Tady no, všechny gumy jsou naprosto nový, prostě tak, jak byste to čekali od najetých, nevím, asi 12 000 km prostě, nebo kolik to má, tak přesně tak prostě. To jenom vyjelo ven ze fabriky a dojelo to sem. Pojď sem. Obří bubny zase. Tady není co dělat. Není, viď. Tady jsou zase klasický bubny, je to stejný jako u ID3, což víme, že to je stejný auto. A takže tady jsou bubny a elektrická ruční brzda, jo, tady, která to tam rozpíná a brzdí to. Takže, a tohle už je styl, který se dneska normálně dělá. Špatný ze spoda, že jo, když jsme to odrhli nebo něco, tady naštěstí nikdo nedrhnul, to se vždycky bojím u těch aut, aby i při převozu prostě někde neštrychli ze spoda na baterku. A tady ještě takový plech nad tím hodně silný. To je dvojitý krytí takový, nebo jakože? Je to fakt? Ještě další hliníkový kryt to má tak, pod baterkou. To je tak trojka plech, čtyři. To určitě. To je jako dobrý, no. Tu tam, aha, tady není kolo. Tu tam celoročky. Takže nemusíte přeňužovat. Já si myslím, že to auto není zase tak hypervýkonný, že ty celoročky by mi tady nevadily. A prostě se o to nestaráte, furt jezdíte. Kontinentály tady jsou. Jako ty nebudou určitě špatný, ale já sám teda preferuju jako nějaký sportovní gumy letní a zimní, ale tady si myslím, že právě k tomu autu do města a po okolí je to asi ideální volba, takže neřešíš. To seš celý ty, že preferuješ sportovní gumy a takový, to víme. Ty radši bez gumy, viď? K tomu se nebudu vyjadřovat. Tak jo.
Kola odřený nejsou, můžeš svítit, ale mám to tady. Můžu, ale... Je to prostě nic, na to, že jsme pravá strana. Jsou fakt v topu, no, jsou pěkný. Pneumatiky, kola, nic, prostě. Zůstě, jak nic nenajdeme. My už jsme byli tady i u kolegy Zucha, udělal na tom keramiku, takže i ten lak je ošetřený. To auto podle mě vypadá krásně. Dobře. Vypadá dobře, podle mě. Krásně, no. Tak si projedeme, ty bys nám toho pak rozsvítit, to ukážeme ambientní osvětlení. Ježíš, to se mi tak líbí. Vevnitř ty červený linky na dveřích, ty fakt to vypadá super. Moc se mi to líbí. Auto má krásný LED pásek, jak to bylo třeba Unia, nebo jak to mývá Porsche. Večer to vypadá moc dobře, tady ten zadek. Já teď si nespomínám, jak to má ID3, ale tady to vypadá fakt jako výborně. No. To auto je celkově krásný, lidi se zatím otáčejí. Tak mrkneme ambientní osvětlení, protože pak už ho asi neuvidíme. Máme tady přítmí, ale je tady takhle osvětleníčko. No to mě to připadá, že to na té kameře nebude tak vidět, ale to je fakt, je to hezký, takový temný, tajemný. Taky tady. Svítí tady a myslím, že to svítí i za displejem a zatím. Někde, když jsem měl večer, tak to svítilo tak úplně někde ještě možná tady. Někde to ještě svítí. Fakt je to takový hezký, sportovní. Takový sportovní, takový dravý je to. Je to takový fakt jako nasr... Já to vidím. Ne, to je v pořádku. Bývá horší. Mám tady hubený. Takový fakt jako nasraný ten zvuk, víš. Ty ale tady hodně místa. No ty se furt někam šoupeš tady. Já jsem šoupnul až takhle dopředu, ale za mnou. Ale vzadu je to na taneček úplně. Fakt velký pány. Je to takový prostě golf, bych řekl, elektrický. No to je, ale... Hele, tady je extrém ticho jako. Jako extrém, já vím, že to má... Počkej, kolik to má na jetou, kde to tady píšou? Mám celou ročky, takže no to... Kolik to má na jetou, teď tady nemám? Kolik má na jetou? 8 km teďkom jede. Jo, to je pravda. Hele, tak to je úplně zároveň auto. 12 000, ty, ale tady je fakt extrém ticho jako. Tak jenom budem psíkat. Dokovat nepřistanu z toho být uhranu tady, protože mě to fakt připadá absolutně ticho. A nejenom z toho interiéru, ale i z toho, i od té nápravy, to nemůže rozumím. Já jsem chtěl řídit, ukázat ti to driftování a nechci ty pneumatiky ničit. No, někdo se to bude kupovat, tak abych mu ujížděl gumy, ale umí to jezdit i bokem. Když se rozjedete, dáte tady ESC, ten sport, tak prostě krásně si jdete do takového driftu. Minulý Jirka malinko sklouznul, já jsem tady chodil celý kruháč bokem. A fakt jako dobrý, ale ty gumy, no, nebudu ničit. To jsem tě rád, jo. Ano, víme to. Já vím, že ty prostě tady ten styl jako dobrý, rozumím, ale třeba ne každý dojede ráno do práce, jede kruhák bokem, jo? No, ale hned je lepší pak do té práce. Takhle, no, hned je lepší den. Teda, okno někdy třeba, umím okno? No, já kvůli tomu jsem jeden, víš? Jo, dobře, no tak jo. My jsme byli otřít okno, aby jsme lépe viděli na benzínce a tak rádně se samozřejmě málem přidusil, když vylez ven. Za mě trestáš sem. Na benzínku už nebudete muset, když si koupíte to dva auto. Jo, musíš si otřít okno, no, takže třeba pojedeš na benzínku. Musíš doma. Já si musím koupit ten kyblíček, co tady je. To je jediný, to je jediný význam už benzínky, ten kyblíček s tím. Už pachtlí, jak se jmenuje. Dobře. To zkus trochu, tady si můžeš dát Cupra režim, bum, budeš mít pedál takový rychlejší. Automaty na je to nějaký 12,5 tisíce kilometrů, moje představa je ho prodat aspoň 770 tisíc, protože tolik jsme ho koupili. Je to nějaký 636 tisíc bez daně, nám se auto moc líbilo, je prostě takhle zánovní, proto jsme ho vzali. Na tomhle autě se asi nebude vydělávat, máte možnost ho koupit, tak jsme ho koupili my, což je docela zajímavý. No tak jako rozhodně, a smutný. Pro lidi. Pro někoho je to smutný, pro někoho je to zajímavý. Zamotím se na Tesly, ale víte co, proti Tesle, tohle je třeba mnohem novější auto, za rozumný peníze ze stejně velkou baterkou, má to tu velkou baterii a máte delší záruku, že jo? Takže tady vlastně máte jakou tý Tesly, jako od novýho a v té ceně prostě vám nabídneme vojetiny, které jsou starší. Naviguj do Prahy. Ale že to normálně funguje. Ale dá to, ty jo, fakt že jo. Tak dáme Čáslav. No to nevím, jestli Čáslav, ty byl na česky. Naviguj do Čáslav. Prostě veme to ten příkaz. Když jsem to dával u IDčka, okay, tak to nebralo. Centrum. Šťastnou cestu. No. Takže prostě aspoň to nějakým způsobem funguje. A to je super. Pak třeba ukončí navádění, nebo to, nebo zkoušel jsem prostě příkazy, které mě tak napadnou a vzala to, jak kdyby měla trošku nějakou umělou inteligenci. No. Ale to IDčko nefungovalo takhle, že to... Oktávka to vůbec nemá, tam no, prostě si napojí mobil a... Tam nám přesně někdo psal do komentářů, že podle výbavy to má buď jenom s telefonem, a nebo to má už takhle, potom máte za příplatek. Ukončit navigaci.
A podle mě se před tebou stydí, protože jsem předtím jezdil sám, tak to brala hned. A tady se jako rozmýšlí, že si se nechce. Odbučte za 350 metrů doleva do bude. Ne, protože já jsem na ní mluvil, tak ona nebude brát tvoje příklad. To je jako golem, když mu tam dáš to, tak jenom s tebou mluví, víš? Vždyť. Ukončit navigaci. Myslím, že uslyší takhle potichu. Jo. Navádění k cíli se ukončuje. Jenom řidiče? Ano. A není to nějak podpěrovalý? Já jsem prostě, dal jsem tam všem hamforáž, jo, a... Jo? A už to na mě mluví takhle se mnou. Hlavu strčím. Jo. Bych mohl dělat příkazy. Ale, že to funguje nějakým způsobem. Ty fakt, že jo. Zkus nastavit teplotu. A teď mě to napadlo. Nastavit teplotu spolujezdce 23 stupňů. To byla hodně komplikovaná věta. Nechtěl zažít ještě jako něco složitějšího? Chtěl, ale uvidíme. Jasně. Proto to funguje. Ty kráso! Tak to je masakr. První skoro. Tak to se nám teda ještě nestalo, aby jsme s autem takhle komunikovali a ono s náma takhle mluvilo. Musíme to vychválit, když je moje ne, ale pak jako zkoušeli jsme ty koncerny a hodinu jsme se s tím hádali, smáli jsme se tomu. A tady to funguje, když víš trošku, ale... To se podívejte na video s IDčkem, to byla hrozná komedie. Auto furt jako čekejte, nakonec nic nevymyslel. Nevím, něco dělali s tím infotainmentem je jiný prostě, jako Škodovky, jako Volkswagen mi přijde, nevím. Ale nemohu zapomenout na Kia Niro, tam jsme se hodně pobavili. To, ono to opravdu jako chápe, co říkáte, to je super. Mm. Mě to potěšilo, není to úplně jako bum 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 rychlý, ale prostě necháže zapřemýšlet dvě vteřinky, pak si zahrabe, dobrý, má to. Přifouknout pneumatiku pravá zadní. Mě zajímá, co řekne. Abych něco řekl. Třeba mi řekne... Chvilku, prosím. Tak ono to asi chvilku trvá, než se dofoukne. Zopakujte, prosím. No, dobrý, tak nic. Ach jo. Tak mě to napadlo. Protože je to spolehlivě rychlosti, mapa slušná, nevím co. Ano? To je dobrý. Reakce, mozek. Tak se nevím, co jsem udělal. Máš ale pozor. Na silnici, čum. No vidíš, vždycky říkáš, že to říká mě. Já jí řeknu, teď bude ovládat spolujezdec. Teď na mě chyby nekoukej. Tak, kosky. Ticho. Kolik jedem? 33. Tyjo, super. Jo, pojďme. Parádička. Tichonko, krásně. Tyjo. To stišuje, když je tichý auto, tak ty pak jako mluvíš potichu taky, jsem si všiml, že ty si začínáš šeptat. Pak. No, protože mě to evokuje k tomu jako být ticho, jak v koncertní síni. Nebude to, jak si dělají pak se randu si, ale to mluví z toho takhle, že budem taky jako... Víš, že? Nechci říkat přiteplený. Ne, tak to jsem na třeba nás ví. Že nejsme. Nebylo na nás dva, to co pově, no? To jsem na třeba nás ví, že nejsme. Ano, tak. Jo, ne, seš prosím tě takhle. Takovej dne. Zkouším. Dobrý, drží to pohromadě ještě. A žádný vrsky, nikde nic? Ne jako tvoje trojka. Performance, která při prvních 1000 kilometrech začala vrzat. No, ta sedačka, no, to ještě bude dlouho trvat. Já to musím mám jet příští týden. Jdiš. Já tom tankodromu, mně prostě přijde, že to auto jinak nastavení, než to minulá Cupra. Mně to taky tak přijde. Ta mlátila, ty jo, jinak úplně, a nevím. Fakt nevím, jestli to je tím, že má tak málo najeto. Možná gumy. Nebo těma kola. Taky, může být. Ale fakt je to úplně jiná odezva od podvozku. Tichý, víš, mi napadlo, jestli to prostě postupně nedělali jakoby nějaký vylepšení, třeba zjistit, hele, ono to je takové jako trošku moc, jsme to nastavili tvrdý, tak to trošku změkčíme. Nevím. Ano, to nevím, jestli dělali, ale tak nedokážu říct samozřejmě. Tak u Tesly to třeba je co rok. Tam prostě máš Čínu, Y a to je jako bída úplná. Jo. A Berlín prostě pohoda, no, za mě. Tam jako, tam ta odskakuje, že je nebezpečná, ale jako mlátí, no. Nevím, tady se do toho šahají, ale jsem docela spokojený s tím infotainmentem, že nějaký způsob takhle funguje, ale musí na to být zvyklý, to je různý tlačítek, různých funkcí. Když si zvykneš, že můžeš tady třeba teplotu a tak, no s tím slidováním, víš, tak můžeš dělat, že prostě pošoupáváš jenom doleva, doprava, aha, aha. A tady i hlasitost, nebo jí vypnout, ale musíš prostě vědět, jak se to dělá, protože když to sedneš poprvý, tak jsi docela vykulený. To jo, no, to jo. A to se u té Tesly, že nevíš, tam je displej a ty nevíš, co máš dělat. Vždycky to naučení se na to konkrétní auto, tak to je prostě. Různý prostory tady jsou, kam nastrkat telefon tady.
Uvidíme, kastlík normální, otevírací. Je tady Alcantara, takhle, taková ta šedá, což se mi líbí, že tady taky, materiál má strašně no, a tady je taky nějaký potah to takovej. To je takový mezi, no, nevím, co to je. Je to měkčený. Je to měkčený a je to jako tak, jo. A máš tady prostě prostor, že se takhle opřeš, a není to jako u škodovek, že prostě koleno vomrt, že tě to tady prostě trápí tak, a bolí tě to. Chtěl jsem říct, že ačkoliv jsem opřenej, tak mě to vůbec neruší a nevadí mě to, že je to do měka. Jsem prostě opřenej, dobrý. Fakt příjemný. Já to radši nešahám, tady už je koncertnu. Ale je to všechno oktávka, ale dobrý. Tak jenom jak to dělat v té oktávce, jako ten stejný díl, a tak to tam jako přiděláme jako blbě. Tak to tam takhle stačí. A. Na to nikdo nešahá. Víš, to mají držák na brýle. Je to tam ten držák na brýle? Ten jo, jasně. Máš to zase nevýhodu. Co budeme dělat? Můžeme furt jezdit, máme tam kolik dojezd, 300 km a máme půlku. Zatím pořád jezdíme a zatím máme pořád stejně. Půlku akumulátoru a 300 km. Myslím, že reálný dojezd bude někde 400 až prostě 500 něco ve městě, to bude fakt jako 500 pade, úplně v klidu. Aspoň teda odhadu, když to vidím. Teďko nejezdíme za 13,4, od nabití tam možná bylo ještě míň. To je skvělá spotřeba jako. Je to v pohodě. Jako fakt skvělá. To jako... Jako nehoníme to, jedem normálně vlastně, tak jsme jeli za 12. oktávku, ale nafty, nevíš jak po městě, víš, my jsme to tam nějak nechýkovali, nedávali jsme ne. Párkrát přidal, což ty taky udělal. No. A tam prostě jenom ty dlouhý trasy to jako zlepšily, tady prostě okolí město jedeš furt takhle. Neskoušeli jsme dálnici, ale budeme prostě, nevím, 18, 20. Chceme jí zkusit? Musím pojenom na dálnici. Jo, chceš? Lidi by to možná chtěli, já vás svezu až na dálnici. Když přijedete a budete si chtěli kupovat auto, já vás svezu až na dálnici a vyzkoušíme to klidně. Tak jo. Tak to teď. Zen buddhistické časování v časoprostoru. Zen buddhistické cestování v časoprostoru. Co jsem řekl? Aristokratická lehkost bytí. Ano, ta je tam taky právě. Jsi tam přehodil dvě slovo. Promiň. Když to budeme dělat, jako... Teď předjedeme autoškolu. Dobrý. Ale ona mi tam asi vyjede. Strašně pohodlný voděj, jakože krásně vedení, na mě akorát široký. Jsou tak správně akorát sportovní a zároveň akorát komfortní. Je tam krásná vyváženost toho, že vás to drží, ale není to tvrdá prična. Sednete si do příjemný měkký sedačky. Co je zajímavý, tak tady není tmavý strop ani světlý strop. Ne. Tady je šedý strop. Mně to přijde teda černý. Šedá. Mně to přijde černý. Tam to zase šedá. Zelen má ráda černou, mě nevadí oboje a bílá a tohle šedá. Dobře. Je to stejný jako tady? Ne, není. Je to šedá. Víš, jak jsi říkal před časem, že chlapi rozeznávají jenom pár barev? Tak to asi nerozeznáváš prostě. Tak se to u tebe přesně projevilo, pro tebe je buď černá nebo šedá, ale... Ne, naopak, já mám šedou a ty vidíš, že jsem černá nebo bílá. Je pravda, že tohle není úplně černý. Ale je to hodně tmavě, jako tmavě šedý, jako hodně. Je to spíš... Rozhodně ne, to je spíš světlá šedá dokonce. Když tam posvítíme, ono víš to, protože to je na stropě a je tam stín, tady není skleněná střed. Máme zajímavý téma teda. Tak. Prosím vás, není to extrémní černá pravda. Není to takový ten... to nechám být. Máme tmavější. Podívej, jak vypadá černá a tohle to. Právě, tady je černá tak. A tady šedá. A podívej, jak vypadá šedá. A tak to máš úplně světle šedou. Nebo jsi nerozeznáš od stíny šedý. To je světle šedá. A to je jako ten zbytek, to je šedá prostě. Tak snad poznám, jaká je šedá, jaká je černá. Sám jsi to řekl, tady je černá a tady ano. Je šedá. S touhle bombou asi končíme, protože... Já nevím, co o tom říct, prostě budete mít auto, který jezdí se super spotřebou, je úplně tichý, neřadíte, neřešíte ve městě, nesmrdíte, nevím, ani ty, ale ven nesmrdíte. Ani sobě, ani nikomu. Jste tady prostě uzavřený a jezdíte si a v klidu. Lidi se zatím otáčí, je to prostě pěkný auto. Je to takový dravec pěkný, moc se mi to líbí, no a jak když proletí sokol vedle holuba. Prostě není jsou holuby, to je ten sokol. Přesně tak. Tak si představíš, že je nějaký polo nebo obyčejný golf a teď projede tohle. No tak to je úplně... Cítíš se jako oběť nebo jako nějaká kořista, ty jsi ten lovec. Ano.
Hoffi a jeho parťáci vždycky si dělají srandu z Tesl, že Tesly jsou jenom bílí, podívejte, modrá Tesla, tamhle jsou teda bílí. Předtím jsem tady měl všichni tři černý vedle sebe a tři bílý auta a žádný z nich není Tesla, takže to asi nebude jenom o tom. Ale ta barva je hrozně praktická, je to perleťová, takže když se zašpiníte, teď už zase jsem to od keramiky stihl zašpinit, tak ty auta prostě vypadají pořád čistý a není to jako černý takový problém prostě s tou údržbou. Ty doplňky jsou zase tmavý, takže to je takový kontrast, vidíte to na tom, protože my jsme měli tu modrou, tak jsme se ani moc nevšimli těch doplňků, jak to mají hezky udělaný. Tady vzadu ten difuzor, vypadá to sportovně, vypadá to právě pěkně a dravě. Lidi se zatím otáčejí, nevědějí, co to je za auto. Je zajímavý, že Seat to vlastně je a není, je to Cupra a tady se podíváte u vinka, to asi nepůjde vidět, ale tady potom je takový hologram a tam skáče potom nápis před to, že to je Seat, Seat, Seat. Takže je to to nejlepší od Seatu, co můžete mít a myslím, že se hodně snažili, že to auto je zajímavě nastavený. Není to určitě pro závodníky, aby řekli prostě jo, tohle to je něco na okruh, ale to není žádná Cupra. Tak jak chválí někdy ty spalovací, to není o nic lepší. Mě to auto prostě baví a je to spíš pro takový méně zkušený řidiče, kteří si s tím můžou hodně dovolit, protože ta elektronika vás pohlídá, abyste někde nevylítli, ale zase vám dovolí jít prostě do toho smyku a trošku si s tím autem zablbnout. Já se stavím za Jirkou, mrknem na to, uvidíme, co se z toho vytáhne, protože jsme to točili předtím. A doufám, že se nám někdo na auto ozvete. Dali jsme ho taky na autoaukce.cz, takže když tam přihodíte, auto je rovnou rezervovaný pro vás, protože jsme dali startovací cenu tak, jak jsme ho koupili. Když něco přihodíte, bude mít něco navíc, když ne, tak prostě jsme na svých. Dělali jsme ještě tu keramiku, další věci přihlášení. Od nás vždycky u aut prostě u všech máte službu, že vám to přihlásíme v ceně, bude tam dovozová technická nová, takže máte všechno připravené, můžete vyrazit. Teď máme 17 elektroaut, takže je to docela zajímavý a určitě vám najdeme vaše. Jestli chcete Teslu, ozvěte se taky, jestli chcete Volkswagen Up, Škoda Citygo jsme dělali teďkon. Takže tady máme krásný autíčka, tohle to má 11 000 najeto, nebo teď už 12 a máme teďkon z 8 000, z 20 000, máme modrý, máme červený, máme takhle několik bílejch, takže určitě si u nás nějaký auto vyberete.